Co? Máš bouky, boj se. Co? Chceš, aby tě odvěděla ta sto šlapala tam celý život. Půjde v klidu. Neser mě ti říká, vypadněte tady odsud. Tady raští mluví Vypadně se odsud. Zdar borci, zdravím vás kamarádi, přátelé, příznivci, čtenáři našich knížek a vás všechny, kdo koukáte na naše videa. Já jsem Radek Pokora, jsem autorem několika knih o boji nožem, o boji na ulici, o sebeobraně pro ženy a takovýhle věci. Dívejte se, borci, dneska bych se chtěl dostat konečně po dlouhé době k jednomu dotazu, který jsem dostal od nějakého příznivce našeho. A ten dotaz zní, čekaj, to přečtu. Ahoj Radku, a natočil bys si video nebo radu, co dělat, když už člověk v minulosti jednou ukázal strach? Já strach neukázal, ale z jedné bitky jsem se vykecal, že se rvát nebudu a odešel jsem. Tak by mě zajímalo, kdyby si protivník myslel, že člověk z něj má strach, tak jak to zvrátit? No borci, já jsem slíbil dotyčnému příznivci, který položil tady ten dotaz, že k tomu natočíme video, protože si myslím, že to jakoby zajímalo víc lidí, nejenom jeho. Já když jsem o tom přemýšlel, jak tady na tu otázku odpovím, tak jsem našel na YouTube video, já teďka neřeknu z kterého je to roku, myslím si, že to tak 2008-2009, bych to tak typoval. Našel jsem video, kde nějaká delegace nebo nějaká prostě skupina nějakých mladých lidí z té strany dělnické sociální spravedlnosti, nebo tak nějak oni se jmenují, DSSS, tak šla obhlížet situaci do Janova. Janov je čtvrt v Litvínově, v severočeském kraji, v severních Čechách, kde žijou především jakoby nepřizpůsobiví, jo. No ne především, výhradně řekl bych, si myslím. Znám nikdy nebyl teda, jo, pravda, ale myslím si to. Tak tam žijou výhradně nepřizpůsobiví, a takže oni tam šli jako, nevím proč, co tam šli dělat, jo. Hele, než o tom začnu vykládat, tak za prvý. Borci, toto není o žádné politice. Není to o žádným rasismu a není to o žádným, já nevím, nějakým prostě něčem. Jo. Já vůbec jako do těchto témat se nechci pouštět. Tady ten kanál je zaměřený na věci, které se týkají boje na ulici, sebeobrany a tak dál. Takže to říkám dopředu, nepíšte mě do komentářů nějaký politický prostě nesmysle. Jo. Já prostě to tady fakt jako nechci řešit. Jako, jo. Já prostě jsem se naučil jednu věc, že já mám nějaký politický názor, ty máš nějaký politický názor, já mám náboženský názor, ty máš náboženský názor. Jako nechme si své názory a věnujeme se věcem, které nás můžou někam posunout a někam, jak bych to řekl, zachránit nám zdraví a život na ulici. Pokud tady na ten kanál dávám nějaký videa, které naráží na imigraci a tak dál, tak je to proto, že prostě to je reálná hrozba pro naši civilizaci a pro náš způsob života. Není to proto, že bych chtěl tady vyvolávat nějakou nenávist nebo něco prostě, ale je to proto, že chci ukázat to nebezpečí, který prostě hrozí a na co se máš připravit. Ale není to nic, jako že bys měl jako nenávidět nebo toto. Takže borci, vás žádám důrazně, nepíšte mě sem pod video nějaký tady rasistický nebo nějaký prostě politický komentář. Já na to fakt jako nejsou zvědavý. Jo. A nemá to ten účel tady video. Další věc, ještě než začnem, tak vás chci upozornit na knížky. Připrav se na nejhorší, to je taková naše vlajková loď. Tam najde všechno, prostě všechno. Psychologii, obrana bytu, domu, jak spolupracovat se svou ženou, když jste napadení, když jdete spolu někde. A tak dál, a tak dál. A druhá věc, knížka, jak vítězit v rvačkách. Jo. Ta knížce, jak vítězit v rvačkách, je spousta mých osobních zkušeností a jsou tam zkušenosti mých kamarádů, známých a tak dál. Takže to jsou reální příběhy, z kterých se můžeš poučit a kde prostě najdeš jako, nechci říct návod, ale inspiraci k tomu, jak prostě řešit situace, do kterých by ses mohl dostat. Podívej se přímo tady dolů, do popisky pod to video, dávám odkaz na Crusader Shop, takže se tam mrkni, co tam je. Jo?
medvědí drápy, nože prostě do krizových situací, bubušky tam jsou do auta a pro obranu domova a tak dále. Jo, tak na to mrkni, popiska přímo pod videem, ping, seš tam. Jo, to je nejkratší cesta do Crusader Shopu. Vrátíme se zpátky tady k tomu našemu dotazu a tady k tomu našemu videu. Nebudu to úplně zbytečně prodlužovat a řeknu ti úplně na rovinu, že pokud už si jednou ukázal strach, tak jsi to docela podělal a strašně těžko to napravíš. Když se potkají dva neznámí lidi, kteří se do té doby neviděli, tak během prvních 7 vteřin toho jejich vzájemného setkání jeden ohodnocuje a dělá si úsudek o tom druhým. Když v těch prvních 7 vteřinách to jako poděláš prostě, tak na dlouhý, nevím, roky, prostě na dlouhou dobu ten člověk si o tobě utvořil mínění, v podstatě definitivní, a podle toho s tebou bude jednat. Takže úplně na rovinu ti říkám, že pokud jednou se zachoval jako zbabělec a ukázal strach, tak to budeš velice, velice těžko napravovat a bude tě to stát hodně úsilí a možná i bolesti, než se ti podaří to změnit. Jsou chyby, které v životě uděláš a už je nikdy nenapravíš. Jako vím si to, že to je prostě jak kdybys třeba, já nevím, jel autem a vyjel do křižovatky na červenou. Bum. A teď jako já vím, že ona se tomu jako dobře, nebo že člověk tomu chce věřit, že prostě jasně, udělal jsem chybu, můžu to napravit, dostanu druhou šanci, jo. Ale nedostaneš. Prostě to je podobně. Vyjedeš na červenou do křižovatky, bum, hotovo. Auto rozbitý, někdo je zraněný, někdo je možná mrtvý. Nikdy už to nenapravíš. A to je to stejný. Jednou dáš na jeho strach a už to nenapravíš. Možná časem, velice těžko, tak jak třeba, já nevím, vyjel do křivatky na červenou, máš rozdrcenou nohu, rozdrcený koleno a jednou možná za rok, za dva, za pět, až ti tam vyměňují klouby a všechno ty rehabilitace a tak dál, tak možná budeš znovu nějak normálně chodit. Ale stojí to ukrutnou bolest, jsou s tím strašný problémy a prostě máš zkažený kus života. A to je úplně to stejný. Jednou dáš na jeho strach a buď to nenapravíš vůbec, anebo to trvá strašně dlouho, je to velká nepříjemnost. Takže úplně vážně ti radím, prostě nedělej chyby. Jo, snaž se vyhnout chybám dopředu, nedělej chyby. Ty musíš dopředu, pokud možno, dopředu být připravený řešit problém a když ten problém nastane, tak ho prostě řešit celý. Jakmile jednou uděláš chybu a nevyřešíš to správně, tak se to těžko napravuje. Chyby se těžko napravují. Lepší je chyby nedělat. Je to mnohem lepší. Hele, já jsem to psal v knížkách, vždycky to říkám, říkal jsem to v x videích ještě na bývalým kanálu Mandal Combat System i teďka ve videích, které najdeš tady na tomto kanálu. Takže se pojď zpětně na ty videa, které jsou tady. Tak já vždycky říkám, nikdy nedej na jeho strach. Jako ono je to těžký, prostě když cítíš strach, tady na tomto kanále zpětně, když si to najdeš, tak je video, jak snadno proměnit strach v zuřivost. Tak na to se podívej. Na to je to úplně jednoduchý trik, musíš začít prostě nadávat. Musíš prostě nadávat tomu protivníkovi nebo těm protivníkům a tím jednak posiluješ svou vlastní odhodlanost, svou vlastní jakoby bojovnost, vyvoláváš sobě agresivitu a ty nemůžeš prostě úspěšně se bránit na ulici nebo v jakýmkoliv boji, pokud nejednáš agresivně. Překonáš to překvapení nebo takový ten nepříjemný šok z toho, že ses ocitl v nějakém konfliktu, který jsi nechtěl, nevyvolal, nepřál si ho a musíš přejít do protiútoku. A čím rychleji to uděláš, tím je to pro tebe lepší. Takže, jako úplně na rovinu ti říkám, když už dal jednou na jeho strach, těžko, velice těžko to budeš napravovat, to už jsi prostě odepsaný. No, odepsaný nejseš, ale prostě je to těžký prostě. Stojí to hodně úsilí a bolesti a tak dále, jo. Možná tě bude trošku bolet hlava, možná se z tebe trošku poteče krev, jo, jako nevíš. Ale samozřejmě je to mnohem lepší toto podstoupit, než aby ses potom stal následně obětí nějaké, já nevím, šikany, nebo nějaké obětí jako nadřazeneckého prostě jednání, jo, když s tebou jedná jako s omucí, jo, tak jako furt je to lepší, jo. Ale říkám ti úplně na rovinu, že úplně nejlepší cesta je nikdy prostě nedat na jeho strach. Prostě vyřešit to hned na začátku. To znamená, ty musíš zaujmout nějaký trvalý osobní postoj prostě ke svému okolí. Ty musíš prostě se cítit silnej, vědět o sobě, že jsi silnej, dávat to najevo, že jsi silnej, musíš se podle toho oblíkat, musíš se podle toho chovat a tak dále a tak dále. Tím samozřejmě ti neříkám, že máš být na lidi nějaký neslušnej, nebo chovat se nějak
křupan, jako, jo, prostě nějak hulvácky, nebo, jo, jako, chovej se slušně k lidem, měj k ním úctu, měj k ním respekt, ale sám jednej tak, aby na tebe bylo vidět, že prostě nemáš strach, že nejsi nějaká utápnutá tady vonice, jako. Podle toho se oblíkej. Hele, takovýhle trička, podívej se na Crusader Shop, tam něco máme. Jinak jsou takové značky jako Steinary. Tady v tom videu, kde jsou tady ti nepřizpůsobiví, jak si všimni, že ten největší z nich, co tam říká, já vás tady všechny rozštípu, jo, tak má na sobě Mikinu Thor Steinar. Jo. Takže ona svýho času sice to bylo tak, že to byla taková jakoby značka neonacistů, ale tady ta doba už se dávno změnila, je to prostě normální značka, myslím si, že to patří nějakým Arabům snad, tady ta značka, že to tehdy od toho Němca, který to založil, že to snad on to prodal nějakým Arabům, nebo já nevím, jo. A tady tohle toto dávno už neplatí, že by to patřilo nějakým neonacistům, ta značka, nosí to kdokoliv, kdykoliv, kdekoliv, kamkoliv, cokoliv, úplně jedno v pohodě. A tady ve videu vidí, že nějaký tady nepřizpůsobivý, který má jeho, ten jeho kolega, takový ten v tom koženým kabátě, tam vyhrožuje holce 50-kilové, že ho odveze někam na hranici a tam bude šlapat. Takže prostě tady ti nepřizpůsobivé evidentně jsou nějací prostě pasáci, nějací prostě díleři drog nebo co, živí se nějak nepoctivě. Ale to jedno, k tomu nebudu teďka jako odbočovat. Jo. Oblíkej se podle toho, jakým chceš dojmem působit na své okolí, toto nezanedbej, protože prostě tady ty nonverbální signály prostě působí úplně na dálku, úplně z dálky, ten člověk tě prostě nějakým způsobem ohodnotí, ani s tebou nemusí mluvit a už vidí, kdo seš, jako jo. Takže to má velikou, velikou důležitost, tady toto. V očích prostě poznáš strach, že? V očích poznáš emoce, poznáš, jestli ten člověk má strach, jestli je odvážný, jestli je unavený, jestli jsi mu sympatický, nesympatický, jestli tebou pohrdá. Všechno poznáš v očích. Jo. Viděl jsem kdysi nějaký video, kde tam nějaký sebeobranář radil lidem, že mají předstírat strach. Strach nikdy nepředstírej, protože to nesmysl. Jo. Nic nemůžeš předstírat. Jeden pohled do očí všechno odhalí. Ty musíš v sobě vyvolávat emoce. A to se podívej na to video, jak snadno promění strach v zuřivost, protože teďka, když už jsem to jednou natočil, tak to teďka nebudu rozebírat, protože to je tak strašně důležitá věc, nedat na jeho strach, tak ty si nikdy nemůžeš dovolit ani jednou to takhle podělat. Že bys dal na jeho strach a pak si myslel, že já to nějak spravím. To nespravíš prostě. A jestli jo, tak je to fakt těžký. Všimni si tady v tom videu těch nepřizpůsobivých, co oni dělají. Jich je tam pár, mají tam teda za zádama policajty, že jo, kteří je evidentně chrání, jo? Že jo, oni i těm policajtům nadávají, chovají se k ním jako neúctivě, že jo, nebo ne, jak ne. To řekl, tak, jak by se člověk neměl chovat policajtům. No, ale policajti nic nedělají, to znamená, že jako chrání. Že? Všimně si, jak oni nadávají těm mladým lidem, kteří tam přišli do těch jejich, v uvozovce jejich čtvrtí, protože to není jako jejich čtvrt, že jo? Oni jsou v České republice, každý tam může přijít jakkoliv, jo? Pokud neporušuje zákon, ale oni si tam založili jakousi vlastní domobranu nebo jako takovou skupinu jako obranářskou a měli potřebu se proti těm mladým lidem nějak jako vyhranit nebo je jako vyhnat od tama. A teď si všimni, jak oni to dělají, jo? Jak oni prostě nadávají, všimni si postoje těla, všimni si, jak jsou verbálně agresivní. Toto je tady u těch nepřizpůsobivých, prostě, kteří se neživí poctivě, většinou jsou to nějací pasáci, že jo? Nebo kšeftují s drogama a tak dále. To bývá častým zvykem. Jako hele, oni nejsou žádní boxeři, žádní prostě nic, jako neumějou nic, prostě neumějou s nožem, neumějou zápasy, neumějou boxovat, neumějou vůbec nic. A jediný, co umějou, je řvát, prostě vyhrožovat, jo. A potom samozřejmě oni se vždycky zhlukujou, že prostě jich je hodně. A mají nějaký, já nevím, jak oni to vždycky udělají, že prostě s jedním se dostaneš do konfliktu a najednou jich je tam 20, jako jo. Toto u nich funguje, na rozdíl teda od nás, že jo, u nás to nefunguje, u nás prostě, když tě někdo napadne na ulici, tak všichni budou chodit kolem, filmovat si tě možná na mobila, ale nikdo ti nepomůže, jo. Ale u nich to funguje tak, že prostě dostaneš se do konfliktu s jedním a najednou jich je 20 a všichni jdou do tebe. Což bychom se my, slušní občani, řadoví, měli naučit toto pomáhat jeden druhému, protože to je základní, taková, jak bych to řekl, lidská slušnost, pomoct člověku v ohrožení a je to povinnost mužů. Je to povinnost chlapů pomáhat lidem, kteří jsou napadeni a ohrožení.
a všimni si, jakým způsobem oni to dělají, jo? Jak oni se staví, prostě já tě tady roštípu, ty, jo, a děvko a toto, jo. Říkám, oni nejsou trénovaní, oni nejsou žádní zápasníci, žádní siláci, prostě nic, jako, no, tak mají pupky, jo. A ti mladí lidi, kteří tam přišli, tam je ta holka, že jo, nějaká, a s něho jsou tam nějací mladí kluci. A já si úplně upřímně myslím, že kdyby ti kluci se do nich tady do těch nepřizpůsobivých pustili, tak by je tam rozsekali. Ale nepustili se do nich, jednak samozřejmě tam jsou tam policajti, jasně, ale i kdyby tam nebyli, tak by se do nich asi nepustili. Proč? Protože když ti někdo takhle vyhrožuje, když ti někdo, když se prostě takhle staví, když je prostě takový verbálně jako a tím svým chováním takový agresivní, tak jako úplně jednoduchá psychika, jako jo. A toto je, na co oni vždycky tady tyhle si sází, jo. Prostě si řekneš, ty brďo, co když opravdu, jo. A člověk jako znejistí. A pokud nejsi sám v sobě jistý, tak jako nemůžeš nic moc dělat. Muselo by to dojít do takové vyhraněné situace, že bys přemohl takovou tu svou nejistotu, pustil by ses do toho, dělal bys ten první krok, že jo. No a pak už jako to jde, jo. Pak už jako zjistíš, jo. A to na co oni sází, jako, že prostě zastrašují, vyhrožují, prostě znejistují tě. Jo? A teď ti si řekneš, že do prčic, jako, doví, jak by to bylo, jo? A toto, a on je velký a to. A... Takže toto je prostě zastrašování, toto je vyvolávání strachu, takhle to funguje, ta psychologie. Jo? A tady ta psychologie, to je nedílná součást těch pouličních konfliktů. A pokud chceš vyhrát bez toho, že bys musel se nějak rvát, nebo že bys musel dránu pěstí, tak z nich si vem příklad tady z těchto nepřizpůsobivých, protože oni to mají úplně zmáknutý, oni to dělají úplně dobře, jo, úplně perfektně a to nikdo s nima nechce nic mít, nikdo se do nich nepustí, protože je to nepříjemnost a každý normální člověk se vyhýbá nepříjemnostem, že? Proto oni můžou prodávat drogy, proto můžou tady dělat pasáky a tak dále, protože prostě mají zmáknutou tu psychologii těch pouličních konfliktů, obec tady tohoto. Umí v tom chodit, dělají to jako perfektně, to jako se musí nechat a nemusí se u toho moc rvát. Takže z toho si vem příklad. Když na tebe někdo nastupuje, nejsi si jistý, co to je za člověka, vidíš ho prvně v životě a máš prostě takový pocit nejistoty a prostě začni nadávat. Začni nadávat, začni urážet, přesně tak, jak to dělají oni tady ti hroti. To je úplně nejjednodušší věc, kterou ti můžu poradit, opravdu to funguje. Říkám, jakmile to jednou poděláš, jakmile prostě zkazíš ten první dojem v těch prvních 7 vteřinách, když probíhá takový to ohodnocování toho protivníka nebo toho člověka, s kterým ses prvně v životě potkal, když to poděláš, tak už máš útlum. Takže tomu se pověnuj, to musíš mít dopředu promyšlený, musíš to mít správně nastavený v hlavě, musíš prostě vědět, jak se máš chovat, jak se máš oblíkat, jak máš mluvit, musíš mít sebejistotu v hlase. Dobrý, nebudu to oborci prodlužovat, dávám tady to video. Co tady dělám? Po prdíčku, co? Co tady dělám? Seber se na dýjet, ti p***a špinavá česká, rozumíš? Na co si hrát, jako jsi fašistka, jo? Co? Máš bobky, boj se. Co teda, ty p***a, vejteš? Jsi zabitě odevěla, ta z toho šlapala tam celý život. Půjde v klina. Neser mě ti, říká, vypadněte tady odsud. Hra p***a mrťaný, ty vole. Tady roští mluví s p***a mrťaný, ty vole. Opusť dál, hej, opusť tady, nepůjdem si nikam, teď se budu zvuky, m***ovědělský do opodrobu, vy mrdaný, ty, a ty roští mu vytrhači někde, a na co se, tak se odveď, vole, odveď se jenom ty cvíko, ty m***ovědělský, špíny český, huzerantky, budete strašit, děti, to musíme rád. Dobrý, ale tam vím, proč nevíš o tím doklady do piči, tak vem od tím doklady, ale ty s***ky, co to už to vyváš přecky, hovno ti dám, pojďte se. Já ti říkám, dej mi pokud. Předuš ty máš, já ti říkám, dej mi pokud. Ti buzerovat, je, oni sem přiší. Já se neposedu, že si posedu, nevíš tomu? Ani malinko. A co? Daj ty možná p***e posedou, lopaťácký, ale... Uvědni jste ty zvátky. Vy se uklidněte, tyhle, co se pouštíte, ty p***y? Ty to akorát to, ty vole. My se pouštíme. My tady stojíme, oni do nás trkají, aby jsme nic neudělali. Já se tam myslím, tady. Ještě jednou, tam nikdy nechoďte už! Nezapomeň dát like, nezapomeň se přihlásit k odběru kanálu a nezapomeň kliknout na zvonek, aby ti chodilo upozornění vždycky, když bude nový video. Hele borci, mějte se, buďme silní, buďme připravení a držme spolu, jo? Zdar! Z nenávisti rodí se přátelství, jeho poselství. Stop!
běžím na to lesi. Rády hojí čas. Jednou střídá zlost. Všichni jsme na půl cesty.